Čau lidi, zdraví vás zase Pomeranč 321, jako vždycky. A tentokrát vás zdravím u hry Call of Duty World at War single player. Doufám. Jo, takže se do toho pustíme. Já už jsem tady hrál, už jsem v nějaký 25., 30., 40. mise a jiné švajne, majne, fajne, rajne mise. Takže ale my si dáme novou hru. Recruit Heart of Veteran. Ne, to ne, dáme si. No, dáme si Recruita, protože ono je to i tak, i přesto těžký. Tak to přepnem. PVT.Miller. Já mám rád Miller. To je dobrý jogurt. Japané se terorista. Mě to nezajímá! Já už chci hrát! No, tam se točí nějaká loď. To je Japané Base. Smrtka. Ne, to je špatné slovo. To je špatné znamení. Jsem se přeřekl. To je nabíhat to nějak dlouho, protože natáčím. Tak to nabíhá dlouho. A proto natáčím. Protože to nabíhá dlouho. Aby jsme se dívali tady na debila. Dáme, říkat, už to jde přepnout. Už to jde přepnout, já! Semper FI. Makin Atoll South Pacific. August 17. 1949. Tamhle ho mlátí tyčí. A čumí na něm nějaký Japonec. Ne. Ne, tady není nic kvalitního, tady všechno za ty tapade. Nejmláď ho ty kretény. No co pak? No. Do prdele. Já. Ty krávo. Píči. Já osobně se teda musím přiznat, já jsem asi u nějaký třetí, já jsem skončil u nějaký třetí mise. Takže já teďko vím, co to jako mám dělat, ale pak už nevím. Chudák. Co ty zmrde? No to zkus, vole, no, máš proti nějaký problém? Výborně, lakatoši. Co na mě hrabeš? Dej mi zbraň, chci zbraň. Což nemám žádnou zbraň. Dej mi zbraň. Já nechci helmu, jak chci zbraň? No to si ze mě děláš prdel. Jak chci toto? No toto je za píčovinu. OK, To je nepřítel? Nebo přítel? Teď už nepřítel. Letí! Jdeme! Ale nesmí vás někdo zabít. Jo, to chci. To je lepší. Jo, to je lepší. To je o hodně lepší. Tím ho zabiju na jednu ránu, hele. Fuck, co do mě střílíš, zmrde. Dítě umřel. Bum, zmrde. Bum, zmrde. Ní. Neutíkej. Ty krávo. Co si děláš prdel? No to mi vytlač hovno uchem. Ne. Jo, počkat. Zmrde. Fuck. A jsme mrtví. Tada. Toto je smrt. Toto se stane, když umřete. Ale já si teda nechám teda ten samopal. Já se musím přiznat, že se mi osobně páčí. No. Ne. Fuck. Yeah, fuck man. To. Co to mi sere, že vy neslyšíte ty zvuky? No, je to docela pařba. Hej! Cigán! On hoří! Fireman! Píči telefon. Teď nemůžu. Tak lidičky Tak jsme zpět. A my hrajeme dál. Skončili jsme tady někde v psí prdeli. U Japonců. Nás zajali. A my je teď musíme zničit. A ty to po nás šijou. Ne! Zabili jste Dannyho! Vy svině. Parchanti čůrac. Japonský.
O, co to máš, to chci. Já chci to, co máš ty. Já chci k tomu sapíku. Yeah. Cigáni. Už tam někdo není. Zkusíme to z pistolí. Ty vole, co to je? Za sráče, ty vole. Hej, píča. Píči, proč tam nemůžu? Ach. Čurák. Čurák. Všichni se zmrdí. Jo, oni. Jo, to chci. To se mi líbí. Já! Ty krávo. Cigán. Bum. A to jsou naši. Ty vole. Dobrý den. Cigán. Oh shit. Vy čuňata. Jo, ty jsou naši. Bro, to byl Matrix style. Jak se ti to líbí? O, to je... Hambáč. Zmrde. To se nesluší. Dá mě. Kam teď? Tady jsou ty cigáni. Aha! Tak vy takhle na nás ze zhora, cigáni. To neumíte, musíte takto. Hele, padá, já ho chytím. Tak ne. Brum, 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 brum. Kurva, nic nevidím. On je tu světlo, jo. Ty vole. Oni tu celou dobu leželi. Ale já jsem Rambo style, fuck. What the hell is going on? OK, jdeme. Hej, oni mají brokšu. Fuck, hodit granát. Zmrde, to se ani neskoušej. What the hell is going on? What the fuck? Ty fakt, kde ta světlice, to si jáš prdel. Já chci tu katanu. To se mi páčí. Jo, ty to po mně šiješ. Ne, tak jste po mně našel, to je jedno. Je to ještě něco? Proč střílíš, už to nikdo není. Nebo ty snad někoho vidíš? Jo, tamhle. Jdeme dál. Bum. Bramborák. Ty krávo, těch tam je. Ty píčo. Vykoukni. Už je po něm.
Co tady s tím? O. Jo, to potom asi on zapálí. Bum. To tady bylo v plánu, to mělo spadnout. Fuck, granát! Opa, Rambo style. Jo, to mám se odpálit. Chcíš mě to vypíši. Oh, dynamit. Planting. The bomb has been planted. Teď je tam bomba. Jo, ty tam zůstaň. Řekl jsem zůstaň. Jo, a my bychom měli zdrhnout do lodi. Ty píču. Kam mě to táhnete? Aha, do lodičky. Tak jo, to se mi líbí. Zmrdé, ani se nezvedej. Ne. Pojď se crash. Debile. Už jsme zčernali. Už jsme někdy. Jsme negroidní. Tak první misi bychom měli za sebou. Little Resistance. September 15, 1944. White Beach, Peleliu. PVT Miller. Kurva, kde to jsme? Jdeme na loď. Ty krávo, takový Titanic. Takový airstriky. Chceš ukázat blabolání? Jo, tady ho máš. Doufám, že ti to stačilo. To není ohňostroj. Ty vole. Pozor, šutí tě po nás, vy kokoti. Kurva. Fuck. A jsme ve vodě. Nahoru, jak ty retard. Fuj. Hele, máme airstrike. Takže ho máme dát tamhle. Zavolali jsme si pizzu. Už ledí. Hej, ale my jsme tady. Jsme chtěli pizzu.
Jdeme. Labutí jezero. Tára, ta, tára, ta. Keep moving. Boom. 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 Move little. Počkat, jak to bylo? Move your little shits. Fuck. Oh, to se mi páči. Tak nic. Wow. Bitch. Fuck. Tak já taky. Granáty. Trefit se to neumí. Já tě vidím. Šité. Ne. Co dělat? Jo, to chci. To je nejoblíbenější zbraň. Tohle se mi líbí. Ty krávo. Bam. Bam. Ty vole, jsem se tělek. Sorry. Vole, shit. Ty retarde. Uzmrde. Au. To se mi líbí. Ty zkusím se bavit. Ty vole. Ty vole. Cigán. Čermo, tak activated. Jo, teď vím, co mám dělat. Teď tam mám hodit airstrike. Teď se musíme dostat dovnitř. Což nebude problém. To by neměl být, fuck. Píč. Ty píčo. To je v řeti. Nás prokuchli. Jsem nestihl máčknout B. Já vím, je to k nevíře, ale já to nestih. Užijte si k překvapení. Šťastný a veselý.
Máš 10 sekund na to, než z tebe udělám cedník. 1, 2, 5, 10. Smrde. Snakesy. Je to nějaký chlápek, který se jmenuje Snakes. Mám ho na mužce. Je po něm. Smrde. Máš headshot. Píš. To zkoušíš. No to umím taky banzai, ale bych umřel. A po se zbuknul, ne? Ani to zkoušej. Čůráku. Zmrde. Tvoje máma. Taky nesnášíte, když vás na multiplayeru zabije někdo, kdo se jmenuje tvoje máma. To se nemohl. Ty vole. Ani to nezkoušej. Ty se taky ani neumíš trefit. Bam. No a konečně. Schodili, ale bez vás, vy píči. Je to zavřené. Tyjo, teď musím zničit ty vole. A kde tank? Užijte si ohňostroj. Čím tak ho zabiju. A je po něm. To jsou nejsilnější náboje na světě. Ráže 1000 ku 1000. Hej, jestli chcete, ukážu vám to znova. Boom. Teď. Vidíte? Má to sice dlouhodobý účinek, ale jsou fakt účinný. Zdali jsme to, chlapi. CPL Roybook. Buck. Takový malý hovno. S vojenským spolkem. Ne! Ty píčo! Jsi v pohodě! Šílim! Ne, roztřískal jsem hlavou vozeď. Ne! Černá obrazovka. No lidičky, tohle co by bylo k tomuhle videu všechno. My se uvidíme u dalšího videa. A čus!